Milí studenti, dnes se dostáváme k základním kapitolám mechaniky a k takzvané základní rovnici pohonu. První část berte skutečně jako opakování fyziky. Vy asi víte, že ve fyzice velmi často pracujeme s hmotným bodem a tento hmotný bod se pohybuje po nějaké trajektorii. Ty trajektorie mohou být obecné křivky. Vzpomeňte například na Keplerovy zákony. Planety vlastně pobíhají po nějakých eliptických drahách. Naším úkolem bude pracovat tedy s technickými zařízeními a tam tyto popisy pomocí obecných trajektorií jsou zbytečně složité. Když si vezmete například obyčejný dopravník, tak asi tušíte, že tam se uskutečňují dva základní druhy pohybu. Hmotné body se tam buďto otáčí, to jsou například body na trakčních kolech, rotorech elektrických strojů a podobně. Ty vlastně konají otáčivý pohyb kolem osy té kladky, případně rotoru. No a pak máme vlastně pohyby přímočaré, což by byly například body spojené s pásem toho dopravníku. Takže v dalším výkladu už nebudeme uvažovat obecné trajektorie, ale zaměříme se pouze na tyto dva základní druhy pohybů, které jsou v technické mechanice velmi důležité. Všimněme si jedné věci. Oba tyto druhy pohybů, to znamená pohyb přímočarý i otáčivý, jsou popsaný nějakými veličinami a platí pro ně nějaké zákony. Předpokládám, že je znáte z fyziky, ale nevím, jestli jste si všimli jedné věci. A sice té, že tady existují jisté podobnosti. Já je za chvilku budu ilustrovat na konkrétních vzorcích. Začal bych, prosím vás, tedy vykládat veličinu a jí odpovídající analogii u pohybu otáčivého. Základní veličinou u přímočarého pohybu je dráha. Tu si asi každý představit dovede. Dráha jako taková je veličina skalární a její jednotkou je metr. Analogii k dráze u otáčivého pohybu je úhel. To je samozřejmě také skalární veličina a její základní jednotkou je radián. V kinematice jsme definovali rychlost přímočarého pohybu. Když to propojíte se znalostmi matematiky třetího ročníku, konkrétně s derivacemi, tak přijdete na to, že okamžitá rychlost je vlastně derivací dráhy podle času. Její jednotkou je metr sekunda na méně prvou. Někdo se mě tady může zeptat, proč je dráha skalární a rychlost je najednou vektorová. Odpověď je následující. Zatímco dráha, obecně je tedy skalár, tak přírůstek dráhy, ds, už má nějaký směr. Ano, čili ten malinký kousíček dráhy, ds, nebo chcete-li delta s, už je nějak orientovaný a proto toto je vektor. Podobné to je u úhlové rychlosti. Úhlová rychlost je analogií k přímočaré rychlosti, značí se omega a je definována jako časová derivace úhlu podle času. Opět dφ je vektor a vlastně má směr v ose otáčení. Já bych tady ty směry dále nerozebíral, později budeme pracovat převážně pouze s číselnými hodnotami. Dále definujeme u přímočarého pohybu zrychlení, to je velmi důležitá veličina, jak poznáme později. A zrychlení je definováno jako časová derivace dráhy, to znamená, je to opět, tady se omlouvám, zapomněl jsem, je to opět vektor. Podobně máme úhlové zrychlení, epsilon, což je d omega podle dt, je to opět veličina vektorová a má směr v ose otáčení. Tolik jsou základní veličiny z kinematiky a prosím, prohlédněte si ty analogie. Ještě jednou opakuji, dráha úhel, rychlost úhlová rychlost, zrychlení úhlové zrychlení. Dále máme dynamiku. Zde máme veličinu, kterou označujeme jako síla. Síla je veličina vektorová a její jednotkou je newton.
U otáčivého pohybu nepracujeme se silou, ale s jejím momentem. Tady pracujeme tedy s takzvaným momentem síly, což už určitě také znáte. A moment síly je opět veličina vektorová. Všimněte si, že vektoru musí odpovídat opět vektor. A je definovaný jako vektorový součin ramene a síly. Tady si všimněte jedné pozoruhodné věci. Ty veličiny pro otáčivý pohyb už se vztahují k nějaké ose. Jestliže se mi tedy otáčí hmotný bod, tak se vždycky musí otáčet kolem nějaké osy. To znamená, pokud na něj působí síla, tak abych byl schopen spočítat ten silový moment, musím znát vlastně to rameno, což je průvodič toho hmotného bodu od osy otáčení. Ve chvíli, kdybych neměl definovanou osu otáčení, tak se o těchto veličinách vůbec nemohu bavit. Toto je opět zbytečně složité, nebudeme počítat vektorové součiny. V technicky důležitých případech, jako jsou například rotory elektrických strojů a podobně, bývá ta síla kolmá na to rameno, to znamená, tento vektorový součin potom přejde na obyčejný součin, který asi znáte z fyziky, moment je součin R krát F. S touto číselnou hodnotou budeme počítat i nadále a nebudeme ji komplikovat, jak jsem už říkal, počítáním pomocí tohoto vektorového součinu. Přicházíme k další veličině, která je velmi zajímavá. Její hmotnost. Hmotnost, jak víte, tak má jednotku kilogram a je to veličina skalární. Hmotnosti odpovídá u otáčivého pohybu další skalární veličina, a sice moment setrvačnosti. A prosím, tady upozorňuji na velmi důležité rozdíly. Moment setrvačnosti je definovaný přes množství hmotných bodů toho otáčejícího se tělesa, to znamená, pro každý hmotný bod bychom museli spočítat součin jeho hmotnosti a kvadrátu vzdálenosti od osy otáčení a následně tedy všechny hmotné body sečíst. My to takto dělat nebudeme, to je teoretický výpočet. Moment setrvačnosti technicky důležitých zařízení je buď to udaný, anebo se určuje měřením. To znamená, my s tím budeme pracovat většinou už jako s hotovým číslem, ale proč jsem to napsal? Všimněte si velmi pozoruhodné věci, a sice, že moment setrvačnosti nezávisí pouze na hmotnosti tělesa, ale taky na rozložení hmoty v tom tělese. Jestliže budete mít k dispozici kilogram třeba oceli a budete chtět vyrobit setrvačník s co největším momentem setrvačnosti, tak se budete snažit, abyste ten kilogram dali co nejdále od osy otáčení. Pokud možno ho ještě rozdělili tak, aby byl například dynamicky vyvážený při otáčení, ale to už je jiná otázka. Důležité je, že zatímco ta hmotnost je jednou pevně daná, tak moment setrvačnosti záleží nejen na hmotnosti, ale i na vzdálenosti od osy otáčení. A čím máme dále hmotu od osy otáčení, tím tedy momenty setrvačnosti jsou větší, přesněji řečeno rostou s kvadrátem vzdálenosti od osy otáčení. Odsud také vyplývá asi jednotka momentu setrvačnosti. Všimněte si, že je to kilogram krát metr na druhou. Asi nezbyde, než se tuto jednotku opět naučit nazpaměť. Další technicky důležitou veličinou je výkon. Výkon je veličina skalární, je definovaná obecně přes skalární součin síly a rychlosti, no ale protože většinou síla a rychlost jsou rovnoběžné, když tedy urychlujete nějaký hmotný bod, tak většinou síla působí po směru té rychlosti, tak my budeme používat tento zjednodušený vzorec P se rovná F krát V. Tady by malou výjimkou byla například dostředivá síla působící na hmotný bod. Možná z fyziky víte, že ta je právě kolmá na rychlost toho hmotného bodu a tudíž žádný výkon vlastně nedodává.
což je celkem logické, pokud tedy obíhá těleso, hmotný bod, pardon, po kruhové trajektorii, tak ta dostředivá síla vlastně nemění jeho rychlost, nemůže dodávat výkon, ale to už je trošku jiný případ. V našich technicky důležitých případech budeme uvažovat pouze tento jednoduchý vzorec. Vzorec pro otáčivý pohyb opět dáme dohromady pomocí analogií. Všimněte si, že síle odpovídal moment síly, rychlosti úhlová rychlost, takže velmi jednoduchým způsobem přijdu na to, že výkon je roven zase součinu m krát omega, a protože moment a úhlová rychlost mají prakticky vždycky stejný směr, tak se opět omezím jenom na ty velikosti a výkon budu počítat jako součin m krát omega. Upozorňuji, že mechanický výkon u otáčivého pohybu je velmi důležitá veličina a toto je vlastně výchozí úvaha pro výpočet mechanického výkonu elektrických strojů a podobně. Takže tento vzorec si velmi dobře zapamatujte. Tak, to byly základní veličiny a přicházíme k dalším vztahům. Víte asi, že klasická mechanika je postavená na Newtonových zákonech. Samozřejmě to nejsou jediné zákony, kterými lze popsat klasickou mechaniku. Existují ještě jiné, podstatně složitější přístupy, ale Newtonovy zákony se nám v 99% případů velmi hodí pro svoji jednoduchost a v technické mechanice bychom řekli, že se hodí prakticky vždy. Tady je dobré upozornit na jednu věc, že Newtonovy zákony, které určitě znáte, platí pouze v inerciálních soustavách. Jinak řečeno, inerciální soustavy jsou takové, ve kterých platí Newtonovy zákony. Takže vzpomeňme například na zákon první, který nám říká, že těleso zůstává v klidu nebo rovnoměrném přímočarém pohybu, pokud není vnějšími silami nuceno tento stav změnit. Takže vnější síly si teď odmyslíme, vzali bychom například ocelovou kuličku a položíme ji na podlahu. Je-li tato podlaha spojená s inerciální soustavou, což je například rovina země, tak nám tam kulička bude stát. Pokud tentýž pokus uděláte v rozjíždějícím se vlaku, nebo brzdícím, to už je celkem jedno, tak ta kulička začne zrychlovat jedním nebo druhým směrem. Někomu by se mohlo zdát, že tam Newtonovy zákony neplatí, to samozřejmě ne, to je toto tvrzení, co jsem tady napsal. Newtonovy zákony neplatí v neinerciálních soustavách. To znamená, ta soustava spojená s podlahou vlaku je neinerciální a Newtonovy zákony v ní nemůžeme použít. Respektive můžeme použít po připočtení nějakých korekcí, kterými se dále zabývat nebudeme. Takže berme, že máme soustavu inerciální, veškeré naše další úvahy budeme dělat pro inerciální soustavu a tam tedy Newtonovy zákony platit budou. Ano, takže předpokladem platnosti Newtonových zákonů je inerciální vztažná soustava. Pro nás to je vztažná soustava spojená s rovinou země. No a od této chvíle už Newtonovy zákony můžeme používat. Pro nás bude velmi důležitý druhý Newtonův zákon, takzvaný zákon síly. Určitě si ho pamatujete. Tento zákon, než vyslovíme, tak potřebujeme zadefinovat pomocnou veličinu. Tou pomocnou veličinou je hybnost, což je součin hmotnosti a rychlosti. Jelikož rychlost je vektorová veličina, tak samozřejmě i hybnost bude vektor. No a ve chvíli, kdy jsme tuto pomocnou veličinu zavedli, tak vyslovit druhý Newtonův zákon je velmi jednoduché. Říká nám, že výslednice sil působící na těleso je rovna časové derivaci hybnosti, čili dp podle dt. No a tady musíme udělat další poznámku. Rozlišujeme dva typy pohybů. Jedny tělesa se pohybují s neproměnou hmotností, těch je 99%. To znamená, když například hodíte ocelovou kuličku, tak její hmotnost se během toho letu nemění. A
ve chvíli, kdy je hmotnost konstantní, no tak si takto dosadíme za hybnost m krát v, no a jelikož m je konstantní, tak to vytkneme před derivaci, dostáváme m krát dv podle dt, no a jak už víte, tak první derivace rychlosti je právě to naše zrychlení, takže tímto způsobem se dostaneme k tomu našemu známému vztahu f se rovná m krát a. Druhý případ, který jsem tady nediskutoval, by se týkal pohybů těles s proměnou hmotností. To je například raketový let. Víte, že během toho letu ubývá z rakety palivo. No a pro raketový let už nemůžu napsat takovýto závěr. Tam by rozhodně neplatilo, že F se rovná M krát A. Tam bych skutečně musel derivovat podle pravidel pro derivaci součinu. Bylo by to výrazně složitější. Dalším příkladem pohybu tělesa s proměnou hmotností byl například pohyb kropicí cisterny, ze které ubývá voda. No a opět bych nemohl použít tento vztah, musel bych počítat složitěji a výsledkem by právě byla i ta reaktivní síla, která jakoby se tam objeví navíc. Tak, každopádně my budeme od této chvíle počítat objekty s konstantní hmotností, takže tento postup si velmi dobře zapamatujte a druhý Newtonův zákon byste měli znát ve všech jeho podobách. My jsme říkali, že velká většina technicky důležitých součástí koná otáčivé pohyby. To jsou například ty rotory elektrických strojů. No a tam bude platit zase podobný vzorec. Já už ho tady nebudu odvozovat, ale využiju těch analogií, o kterých jsem se zmiňoval před chvílí. Místo síly napíšu moment síly. Místo hybnosti, což je m krát v, dosadím takzvaný moment hybnosti. Je to nová veličina, ale neděste se toho, získáte opět velmi jednoduchou záměnou. Hmotnost zaměníte za moment setrvačnosti, přímočarou rychlost zaměníte za úhlovou rychlost a přijdete na to, že vlastně moment hybnosti je roven součinu j krát omega. My se opět nebudeme trápit dále tím vektorovým zápisem. Budeme tady tedy derivovat podle času součin j krát omega a budeme se zabývat jenom objekty, jejichž moment setrvačnosti je konstantní. To znamená takovými rotujícími objekty, které jednak nemění svoji hmotnost a taky během otáčení se nemění rozložení hmoty vůči té ose otáčení. Oba případy by nám vlastně způsobily, že ten moment setrvačnosti bude časově proměnný. Takže z našich úvah vyloučíme například odstředivku, ze které tedy vytéká zpravidla voda, to znamená hmotnost toho odstředovaného materiálu se mění, tím pádem se mění i moment setrvačnosti. Vyloučíme například Wattův roztěžník, který tedy sice nemění svoji hmotnost při roztáčení, ale mění se rozložení hmoty vůči ose otáčení, tudíž ten moment setrvačnosti není konstantní. Pokud tedy budu uvažovat tento předpoklad, moment setrvačnosti konstantní, tak opět moment setrvačnosti můžu dát před derivaci a dostávám, že výsledný silový moment je roven j krát d omega podle dt a derivace úhlové rychlosti podle času představuje úhlové zrychlení. Tady ještě jednou připomínám, že v případě přímočarého pohybu toto F má význam výslednice všech sil působících na těleso a analogicky toto M má význam výslednice všech vnějších momentů sil. Aha, tady musím dopsat jakých momentů, takže se omlouvám, samozřejmě jde o momenty sil, které na to těleso působí.